oni se prezentují do stavu. Otevírám rozpravu programu. Přeji si
občané něco předřadí, není to tak, takže poprosím, abyste se všichni přihlásili a budeme hlasovat o programu. Prosím vás, zdržení. Hlasujeme nyní, kde je pro proti zdržel se. Takže program jsme schválili. Táží se v souvislosti, jestli někdo ve střetu zájmu, tak z pozice, jako z toho, že územní plán vlastně se dotýká každého z nás, tak vlastně nějaký takového jsme ve střetu zájmu, ale to je potřeba hlásit, který nikoho. A nyní tedy volba návrhového výboru. Doporučuji, aby pracoval ve složení na Hlubkovová, jako Burle a Aleš Navrátil. Složí všichni jedný. Mají dojít návrh. Nevidím nikoho, kdyby se hlásil. Takže poprosím o hlasování. Necháme hlasovat. Prosím hlasovat zjistí. Povoluje současný územní plán. Dále
požadujeme ze zastavitelných transformačních ploch vyjmout takové záměry, které už mají platné územní rozhodnutí, případně projekty, které byly v mezidobí postaveny a skolaudovány, protože tam bylo několik takových míst, kde v současné době už zástavba je, takže to tam požadujeme doplnit. Co se týče občanské vybavenosti, tak v některých případech tam byla vyznačena pouze podem, takže v části případů, tam, kde se jedná o větší pozemky, požadujeme, aby byla označena též plochou. Dále požadujeme na několika místech podmínit rozvoj územních studií, jsou to zejména plochy významnějších areálů, jako například Pražská Žatnice. Dále požadujeme, aby byla prověřena a posouzena a upřesněna možná plocha mostu mezi Holešovicemi a Karlínem a aby sloužil provedení tramvajové dopravy a dám podmínka, že nesmí převádět velké kapacity automobilové dopravy z důvodu ochrany obytného charakteru zástavby na nábřeží, která tam vznikla. Požadujeme také doplnit některá pěší propojení, je to na několika místech toho plánu a požadujeme upravit v textové části, nahradit texty v odstavcích, které popisují cílový charakter lokalit v krycích listech lokalit. Jedná se prakticky o všechny lokality, jsou to taková spíš upřesnění, aby ty lokality byly popsané co nejpřesněji a co nejlépe se tedy podle toho plánu potom dalo rozhodovat. Dále požadujeme převedení lokality Letná do plochy stabilizovaná chráněná. Jde zejména o to, že se nachází v památkové zóně Dejvice, Vůbaneč, Horní Holešovice a na území památkových zón požadujeme, aby se uplatňoval mechanický princip navyšování objektů podle článku 103. Dále chceme, aby v urbanisticky exponované poloze byla v zimě Letné vypuštěna pravidla právě pro překročení regulovaného počtu podlaží na metropolitních osách. Také, co se týče bodu Letenského náměstí, tam chceme výrazně omezit možnost zastavení v tu chvíli. Se Letenské náměstí ocitlo v ploše, která umožňuje 16 zemních podlaží, takže to rozporujeme. Dále se jedná o plochy, které byly přičleněny k zastaveným a zastavitelným plochám, které jsou v těsné sousedství Letenských sadů a doteď byly součástí té zelené plochy, když řeknu lidově Letenských sadů, tak tu požadujeme vrátit zpět. Dále požadujeme zařadit několik prostor, jedná se zejména o předprostor Veletržního paláce, předprostor paměti policejního prezidia a dále o předprostor Národního zemědělského a technického muzea do uličních prostranství kategorie náměstí lokality Kolumbie a doplnit pěší propojení, protože se domníváme, že tato prostranství jsou pro mě součást významná a zaslouží si větší ochranu. Dále se jedná o spíše technické záležitosti, jako je posun zastávky výstaviště, která teď už pro kterou se zpracovává projekt pro územní rozhodnutí. Opět, už jsem říkala, jsou tam nahrazené nebo zpřesněné formulace charakteru lokalit a teď bych se chvíli zabývala lokalitou Nové Dubny, kde požadujeme, aby se vypracovala transformační lokalita do podrobností v souladu s upraveným zadáním územní studie. Ta územní studie teď by snad, pokud všechno jde dobře, měla být vypracována do konce roku 2018, případně toto území znovu zatížit podmínkou zpracování územní studie, tak jak je to v současném územním plánu, tak aby se tam ty podmínky neuvolnily oproti současné situaci. Co se týče struktury nových Bubnů,
tak tam požadujeme zařazení do struktury blokové, na místo struktury hybridní, která není příliš přesně definována. Co se týče lokality nové bubny, tak tam také požadujeme bodem nebo plochou označit místa pro umístění veřejných prostranství, zejména okolí stanic metra Otavská, nádraží Bolešovice, a dále umístit do té lokality občanskou vybavenost v Vlastě, zejména na veřejná prostranství a městskou hromadnou dopravu. Nesouhlasíme také se zařazením lokality 070 nové bubny do lokníškové regulace se stanovenou hladinou věží 3 a zejména s uvedenými hodnotami této výškové regulace a požadujeme zcela ostatních míst se stanovenou hladinou věží 3 bubny a na území Obubenského nábřeží po sklonci ulic Veletržní Dělnická stanovit výšku regulace na 6 RMP. Od této sklonice 8 RMP a v území severně od ulice Plenární jsou možné stavby vyšší, ale ani tam hladina věží neměla překročit 12 RMP. To požadované je také zakresleno. Pokud se posuneme dále, tak v lokalitě Nové Bubny také požadujeme vyznačit pěší a cyklistická propojení v severojižním směru napříč území, protože se jedná o důležitou spojnici obou nábřeží, důležitou hodně do budoucna, kdy ta nábřeží by se měla výrazně zkulturnit. Požadujeme také doplnit významnou cyklotrasu s pěší promenádou podle Kralupské a Kladenské trati, což je zase v souladu s projektem ve stádiu zpracování dokumentace pro území rozhodnutí, která tam vzniká. Co se týče změn funkčních, tak požadujeme zahrnout část lokality na severu, která se týká Kralupské trati a přímo souvisí s obytnou lokalitou Nové Bubny do této obytné lokality a nikoliv jako produkční plochu. Ta produkční plocha tam byla v minulosti, protože tam byly skutečně průmyslové závody, nicméně nic takového už tam momentálně není. Takže požadujeme přičlenit tuto plochu k území Nové Bubny za výstav vnitřního. Dále požadujeme doplnit textové části metropolitního plánu, že propojení ulic Veletržní a Dělnická nesmí být přímo průjezdné pro individuální automobilovou dopravu, tak aby se tato metropolitní osa nestala zatíženou komunikací. Netýká se to případné MHD, ale volná průjezdnost pro velké množství automobilové dopravy měla docela velký negativní dopad a zvýšila by se dopravní zátěž na území velké části Prahy, nikoliv jenom na území Bubny. Co se týče kapacity parkovišť P plus R, byla tady navrženo 1500 parkovacích stání v oblasti dnešní Pražské teplárenské. Zde požadujeme snížit tuto kapacitu na 600 stání, protože je to už území, které je přece jenom přes most od tunelu Blanka a ta kapacita byla skutečně velkorysá a domnívám se, že to není správný postup. Dále požadujeme prověřit nezbytnost umístění odstavné koleje Stromovka v téže oblasti. Dále je jedna podstatná věc, která se týká křížení Jankovcovy Argentinské, Volbyho a Brbenského, kde požadujeme upravit dle výsledné podoby územní studie tuto křižovatku, respektive její dopady do metropolitního plánu. Co se týče oblasti Vltavské, tak tam je ještě jedna věc, která souvisí s mnohourovnivou křižovatkou a to, že požadujeme zařadit i zbytou část této mnohourovnivé křižovatky do transformační plochy a tuto plochu zahrnout do příslušného dopravního koridoru, protože i tyto plochy je třeba řešit koncepčně v souladu s koncepcí celého území. Dále požadujeme také
naplnit potenciál zastavitelné stavební transformační objekt na lokality Nové Bubny strukturou blokovou a polifunkční zástavbou. Co se týče lokality výstaviště, tak zde požadujeme opět územní studii, která by určila, jak se výstaviště bude dále vyvíjet. Požadujeme snížit rozmezí podlažnosti na GFNP v té vyznačené lokalitě, která je v přímé vazbě na prostor výstaviště, a doplníme tam také zakreslené, požadujeme zakreslit bezmetrové a pěší propojení dvou bodů, což je pokračování jedné ze zásadních post, která vede parkem Stromovka a pokračuje až ke Šlechtově restauraci. Opět upravujeme, respektive precizujeme text charakteru lokality, v krycím místě lokality. To je věc, kterou jsme provedli pro všechny ty navržené lokality. A to je také věc, které městské části vyzýval Institut plánování a rozvoje. Dále se naše připomínky týkají lokality Letenské sady, kde požadujeme vypustit území z obytné lokality a zahrnout jej do rekreační lokality, ploše parku.